sami. Samuelku, ne, ne. Ty lump. Ty, a necháš to už? Samec. Ty máš svoje rukavice. Co, Sami? No, vrať to tam. Sami. Sami. Jo, a ještě černá se ti bude hodit. No, ještě čepy jsi si zapomněl, no jo. Ne, a nestačilo to už? Sami. Pojď už, pojď. No, tak zavřeme, jo? Pojď. Ne. Ne, pozor na ruku. Tak.